Jen málo kterým chráněným plochám na území České republiky bylo věnováno v tisku tolik pozornosti jako Beskidskému pralesu Mionší. Dílem je tomu tak proto, že prales se zachoval na poměrně veliké ploše a svou strukturou je velmi blízký přirozenému lesu, který zde od pradávna vyrůstal. Dílem proto, že prales byl ušetřen před zničením i pro svou krásu a zajímali se o něj slovem i obrazem literáti a fotografové již od 30. let minulého století. Starý les se dochoval do dnešních dnů díky své odlehlé poloze. Tento přírodní klenot slezské části Moravskoslezských Beskyd stojí v srdci povodí říčky Lomné, na horském hřebení obklopeném věncem táhlých zalesených 1000 metrů vysokých hřbetů. V minulosti, kdy údolím Lomné vedla prašná cesta a dřevo z hor se přibližovalo jen po bědných stezkách a po vodě, byla doprava dřeva z odlehlých míst více než obtížná. V odlehlých koutech se zpracovávalo dřeva přímo na místě, většinou jen na palivové dříví. Díky salašinskému chovu dobytka lesy a paseky trpěly nadměrnou pastvou. Na počátku 18. století byly již rozsáhlé plochy lesů zcela zničené. Většinu svahů pokrývaly řídké křovinaté lesy a samovolně zarůstající paseky, mezi nimi stály zbytky původních pralesů. V polovině 18. století přišla po vydání tereziánského patentu změna. V lesích se začalo cílevědomě hospodařit a zničené lesy uměle obnovovat. Nově zakládané lesy většinou vznikaly výsadbou smrku na místo původního buku, jedle a dalších dřevin. Beskydy tehdy ztratily svou původní tvář a získaly zcela novou podobu, která přetrvává do dnešních dnů. Původní lesy naštěstí nezmizely docela. Jedním z nich je i prales Mionší. Blížili jsme se od města Jablunkova k němu, otevřel se před námi pohled na táhlý vysoký hřbet, kde nad koruny listnatých stromů vyčnívaly stožáry jednotlivých jedlí. Návštěvník procházel při prohlídce 170 hektarové rezervace ostrovem listnatého lesa v moři kulturních smrčin, ukázkou přírodního lesa a posledních zbytků divočiny. V pralese jsou pro návštěvníka zdrojem nejsilnějších dojmů mohutné staré jedle, buky a javory kleny. Neobyčejně působivé jsou i torza již odumřelých stromových velikánů, zlomy a vývraty. Zlatý hřeben Mionší jsou přes 50 metrů vysoké a až 400 roků staré jedle bělokoreje, poslední mohikáni, se kterými se jinde v českých zemích již nesetkáte. Za tuto skutečnost vědčíme revírníkovi Antonínu Haunoldovi z Lomné a jeho zájmu o zachování původního beskydského lesa jako ukázkového objektu pro budoucí generace lesníků. V roce 1895 se za podpory Františka Ambrose, revírního správce Vyvstedné, přimluvil za ochranu lesů v tratích Mionší, Polom, Tatínky a Rástoka v Lysé u posledního soukromého majitele Těšínské komory, arcivévody Bedřicha Habsburského. Díky tomu máme co obdivovat a za pravou karpatskou jedlovou bučinou musíme cestovat do zahraničí. Antonín Haunold nazýval vyjmuté rezervace svatyněmi a obhospodařoval je maloplošně výběrným způsobem, čímž dosahoval smíšených porostů jedlo-buko-smrkových s troušeným javorem, jasanem a jilmem. V Lomné se těšil oblibě v tetřevu. V roce 1904 byla v Mionší pro arcivévodu Bedřicha postavena dřevěná lovecká chata, která zde stojí dodnes a říká se jí chata markíze Gera. S citem byla včleněna do jednoho z lesních palouků, kterým se zde po Karpatsku říká Polany. Arcivévoda Bedřich byl vášnivý lovec a během svého života ulovil na tisíce kusů pernaté i spárkaté zvěře. Jako symbolu násilné germanizace jej nazývá básník Petr Bezruč ve svých slezských písních podle neblaze proslulého nelítostného utlačovatele polabských Slovanů z 10. století Markýz Gero. Prales Mionší plnil od počátku dvě protichůdné úlohy. Za prvé sloužil jako ukázkový lesnický objekt, za druhé zde byla chráněná komora zvěře. V pralese dodnes přetrvávají následky této dvojí funkce. Přesto je relativně zachovalý prales rájem pro vědce z různých oborů. V posledních desetiletích se do popředí zájmu vědeckých pracovníků dostala jedle bělokora a příčiny jejího ústupu. V našich podmínkách je jedle spíše horským stromem. Průměrná roční teplota v Mionši je 4,6 stupňů Celsia
a roční úhn srážek dosahuje 1200 mm, což je pro jedli ideální. V rezervaci zabírají většinu plochy živinami bohaté okrajové lesní půdy. Nejstarší jedle se zde dožívaly 400 let a některé z nich v posledních 35 letech plodily každoročně. A přece je zde tato dřevina na ústupu. Úbytek je způsoben kombinací více negativních faktorů. Již po 2 staletí je území vystaveno spadu průmyslových emisí z nedaleké Třinecké pánve. Počátek ústupu jedle byl zaznamenán asi před 100 lety. Pokles hladiny spodních vod způsobil, že stromy trpí suchem. Přesto, že se zde zmlazuje dřevina dobře, skončí veškeré mladé jedličky během několika málo let jako potrava hojné vysoké zvěře. Také neobstojí v konkurenci s bukovým náletem a mocné závěje bukového listí jí též příliš nesvědčí. Proto se současná péče věnuje o záchraně a posílení ohrožené populace jedle. Jedlové semenáčky se individuálně oplocují a stejně tak i matečné stromy. V 70. letech minulého století byly na Polonách založeny 2 oplocené pokusné plochy s výsadbou několika set kusů místní jedle. Takto chráněné mladé jedle byly donedávna jedinými zástupci nejmladší generace jedle v pralese. Vymírání jedle bělokoré v Mionší, které leží na severní hranici souvislého areálu tohoto druhu, je připisováno na vrub emisím pocházejícím z nedaleké Třinecké pánve, Ostravska a Polska. Dále pak vlivu novodobých klimatických změn a z nich vyplývajícího sucha. Jedle bělokorá začíná-li chřadnout, mění tvar svého vrcholu ze špičatého na komolí, který jakoby svým tvarem připomínal čapí hnízdo. Tomuto obrazu napomáhá skutečnost, že koruna pod vrcholem působením emisí většinou značně prořídne. Ještě nedávno to byl závěrečný osud jen těch nejstarších jedlí, 100 a více letých. Dnes nacházíme taková hnízda u jedinců mladších než 30 let. Rozvineme-li tento obraz do podobenství, lze říci, že s romováním koruny do podoby čapího hnízda vchází jedle do posledního údobí svého života. Obrazně řečeno, jedli počíná zvonit hrana. Ze shora uvedeného již víme, že příčinou jevu je neschopnost vrcholku jedle růst dále ke světlu a ovládat, to je držet všechny boční větve přiměřené vzdálenosti pod sebou. Tento jev se nazývá vládou vrcholku neboli apikální dominancí. Velkým problémem v Mionči je, že nevzniká nová generace jedle. Za tímto jevem stojí sucho, konkurence buku a přemnožená sparkatá zvěř, která jedli ožírá. Neboť alespoň donedávna stromy v pralese plodily dostatečně. Pravdu jistě mají všechny 3 faktory. Eva Olšanská k tomu v průvodci pralesovou rezervací Miončí z roku 1969 dodává. Na mnoha jedlích je vidět, že chřadnou. Hynutí jedle bylo poprvé spozorováno před 80 lety. Příčin je jistě mnoho. Již z výčtu předpokládaných příčin je patrné, že hynutí jedle nad ní si lámou hlavu lesníci celé Evropy je velmi složitým problémem dendrologicko-klimatologickým. Ludmila Musilová potvrzuje v průvodci státní přírodní rezervace Salajka, vydaném v roce 1970 výše uvedené. V pralese Salajka, stejně jako ve většině našich bukojedlových rezervací, pozorujeme, že jedle, ač poměrně hojně zastoupena mezi nejstaršími jedinci, neúčastní se stejnou měrou v mladších a především nejmladších stádiích pralesového společenstva. Jedlové semenáčky sice vzklíčí, ale brzy odumírají a jejich místo zaujme rozpínavý buk. Proč tomu tak je? Jde o přirozenou záměnu společenstev? Trpí snad jedle nadměrným okusem zvěře? Jsou zde jiné příčiny? Hypotéz je mnoho a příčin ústupu jedle, který je dnes celoevropským problémem, bude pravděpodobně také více, ale doposud nebyly spolehlivě rozřešeny. Úbytek jedle není v Evropě nic nového. Doktor Úlehla píše v knize Napojme prameny z roku 1947. Ke žďáření přistupuje nadměrná pastva, a to jak na Slovensku, tak v Alpách. Té ustupují napřed jednotlivé stromy, postupně ale celý les. Svoboda uvádí řadu dokladů o tom, že lesní pastva dobytka, koz a ovcí
je jednou z hlavních příčin, proč ze slovenských i alpských porostů vymizela skoro úplně jedle. Z uvedeného textu vyplývá, že úbytek jedle v Mionči má kořeny hlouběji v minulosti, než je na počátku období vzniku průmyslových exhalací před 200 lety. Jedle v Mionči plodí a přesto chybí přirozeně založený jedlový dorost v rozmezí 1 rok až 100 let, tedy mimo umělou výsadbu a pracně oplocené matečné stromy a semenáčky. Pro samotný prales toto nepředstavuje problém. Jen člověk, ochranář, to vidí jako vadu na kráse pralesa. Přesto sám dělá vše proto, aby jedle v rezervaci nezmlazovala. V lesích drží přemnoženou spárkatou zvěř, kterou by úspěšně mohly redukovat velké šelmy, které se téměř po 1 století absence u nás konečně vracejí ze slovenských Karpat. Namísto toho většina rysů a vlků končí svůj život v důsledku nelegálního odstřelu. Další možnou příčinou ústupu jedle z rezervace, která se doposud nebrala v úvahu, je, že s rychlým vymíráním staré generace přišly mladé jedle o možnost pomoci od svých rodičovských stromů. V době, kdy profesorka Eva Olšanská sepisovala publikaci Mionči Přírodovědná stezka pralesovou rezervací, by se tato současná teorie jevila jako sci-fi. Dnes je známo, že mladá, nastupující generace toho kterého druhu dřevin je přes kořenovou soustavu a skrze síť podhoubí propojena s dospělými jedinci, kteří pomocí této půdní sítě dokážou zásobovat živinami, až do doby, kdy se uvolní stromový zápoj a doposud v růstu stagnující potomstvo může začít růst vzhůru ke světlu. Mladé jedle dříve dokázali takto čekat 100 i 200 let. Právě úhyn a rychlý úbytek velkých jedinců jedl velkoré Mionči, kromě dříve uvedených příčin, stojí za neschopností zmlazování jedlové populace. Mladé jedle nejenže končí za potravu přemnoženým běložravcům, ale navíc se jim nedostává pomocí kořenovou výživou matečnými stromy a v šeru bylinného patra jen živoří, dokud nezahynou. Nepříliš vitální populace oplocených mladých jedlí tuto skutečnost jen potvrzuje. Před stoletím bylo Mionči zcela jiné než dnes. Podle dobových snímků tam tehdy namísto současné bučiny, případné jedlobučiny, byla na mnohých místech buková jedlina. Šlo tehdy o negativní obraz současnosti. Jedle čněly vysoko nad bukový porost a jak rostly hustě jedna vedle druhé, byly dokonalými sběrači vzdušné vláhy. Takových sběračů vláhy bylo na území 169 hektarové rezervace mnoho tisíc, soudě podle hustoty jedlí na starých snímcích. Lesy jsou totiž nedílnou součástí vodního cyklu v přírodě. Toho, že v Mionči trpí stromy suchem, si všímá již Rudolf Janda v publikaci Naše pralesy z roku 1955. V bombejském pralese rostou stromy na bahniskách, místy doslova na vodě, píše. Odtud nápadné množství vývratů, beskydské rezervaci zas zanikají nedostatkem spodní vody. Masivní a rychlý úbytek vzrostlých jedlí toto území připravil o vydatný zdroj vláhy. V nastalém suchu nedokáže jedle dobře regenerovat. V roce 1971 napsal Rudolf Janda do kroniky lovecké chaty v Mionči tento zápis. Mionči mého mládí. Z louky u chaty bylo ještě vidět celý čubel. Opuštěné polany zarůstaly hustým bukovým křovím, z něhož je dnes už mladý les. Na velké polaně bylo ještě na 30 mohutných osamělých jedlí, dnes zbyly 3, z nichž 2 už mrtvé. Jedle však vymírají a naše děti budou ve stáří znát Mionči už jako prales výlučně bukový. Škoda těch jedlí. Národní přírodní rezervace Mionči byla v roce 2017 vyhlášena jako bezzásahové území. Pracovník správy CHKO Beskydy k tomu říká: bezzásahová území mohou vznikat jen v místech, kde bezpečně víme, že tam nebudeme chtít zasahovat. Žel ve zdejších podmínkách, kdy z nebe nepadá jen čistá voda a problémy dělá i přemnožená zvěř, takže občas musíme, třeba kvůli zmazování lesa, zasahovat i v přírodních rezervacích. Podle našich zjištění v terénu je opravdu velkým problémem přemnožená spárkatá zvěř. Četné pobytové znaky jelení zvěře najdeme všude v rezervaci a v jejím blízkém okolí. Jelení zvěří jedle opravdu chutná a stromky, které nejsou opoceny, jsou často okousány a mladé semenáčky jsou přímo likvidovány.
Důkazem je jejich absence v linném patře plus četné stopy zvěře. Navíc, v bezprostřední blízkosti NPR Miončí v údolí potoka Miončí je umístěno skladiště cukrové řepy, která slouží jako potrava pro zvěř na hnadištích a krmelištích. Na tomto neohrazeném skladišti se nalézá několik tun krmiva, které se dále distribuuje za použití čtyřkolky na hnadiště, které leží v obvodu NPR Miončí a přírodní rezervace Úplas. Jedno takové hnadiště leží přímo na území přírodní rezervace Úplas. Tuto honitbu má pronájmu skupina místních myslivců, kteří se při krmování zvěře podílejí na vysoké koncentraci spárkaté zvěře v NPR Miončí, PR Úplas a jejich v blízkém okolí. Zdejší stavy zvěře jsou velmi daleko od přirozeného stavu zvěře, který se ustanoví, pokud stav zvěře není uměle udržován člověkem. Stavy zvěře jsou množstvím jednotlivých druhů zvěře, které se myslivci snaží udržovat mezi kmenovým a normovaným stavem. K určení jednotlivých stavů je potřeba několikrát do roka uskutečnit sčítání zvěře, které si zajišťují jednotlivá myslivecká sdružení a dále je postupují krajským úřadům a Ministerstvu zemědělství České republiky. V okolí rezervace i přímo v ní je nejméně 10 loveckých posedů a kazatelen. Okolo rezervace jsou umístěná hnadiska a krmeliště zvěře. V minulosti bývaly krmelce i přímo v rezervaci. To svědčí o velmi intenzivní myslivecké činnosti v NPR Miončí, které je od roku 2017 vyhlášeno jako bezzásahové území. Navíc primární snahou ochrany přírody by mělo být rozšiřování bezzásahových zón pralesovitých rezervací i na okolní porosty. V tomto případě na dost velké ploše NPR Miončí lemuje PR Úplas. Nabízí se řešení oplotit NPR Miončí v celé délce jeho hranice, což je cca 5,2 km, což je opatření jistě nákladné, ale jinak technicky proveditelné. Tím by byl vliv zvěře na strukturu lesa v rezervaci eliminován. Jenže ze zkušenosti je známo, že oplocování rezervací má velmi negativní efekt, protože podporuje silné zmlazení dřevin. Toho bychom u jedle v Miončí rádi dosáhli, ale je pravděpodobné, že mladé jedle by i tak podlehly konkurenci buku a smrku. Jak z tohoto bludného kruhu ven? V prvé řadě by se mělo zjistit, zdali tamní myslivci či nájemci honitby skutečně udržují stavy zvěře mezi kmenovým a normovaným stavem. Pokud tomu tak není, je třeba ověřit, zdali mají výjimku k držení vyššího stavu zvěře než normovaný stav zvěře, což je maximální povolený stav, kdy zvěř neškodí ekosystému. Podobně jako u kmenového stavu je určen vyhláškou Ministerstva zemědělství číslo 491/2002 sbírky. Při překročení tohoto stavu dochází k regulaci stavu buď odchytem nebo častěji odstřelem. Dále je třeba zmínit i historické souvislosti. Historie myslivosti u nás sahá více než 1000 let do minulosti. V minulých dobách zvěř lovili šlechtici a majitelé honiteb. Později přešlo právo lovu i na pronájemce honitby. V 18. století se oddělilo lesnictví od myslivosti, v podstatě proto, že obě činnosti si odporují. Lesníci chtějí vychovávat a pěstovat les a zvěř jim tyto snahy maří. Proto začali majitelé lesních pozemků pronajímat honitby ostatním. Velké problémy pak nastaly po roce 1948 s lidověním myslivosti. Zákon o myslivosti hřeší na neúctu k vlastnictví. Často se stává, že majitelé půdy, na které je myslivost provozována, nemají možnost se připojit nebo myslivecká hospodaření nějak ovlivnit. Velmi spornou otázkou je určení množství zvěře, tzv. Kmenové stavy, které lze trvale chovat v jednotlivých honitbách. Často proti sobě stojí zájmy majitelů zemědělských a lesních pozemků a myslivců pečujících o zvěř. Majitelé pozemků, na kterých mnohdy přemnožená spárkatá zvěř páchá významné škody, mají omezené možnosti k jejich regulaci. Problematické jsou také vztahy myslivecké veřejnosti a státních orgánů nebo neziskových organizací zabývajícími se ochranou přírody. Živě diskutovanou otázkou je například návrat velkých šelem nebo některých chráněných ptáků do naší přírody. Část myslivců v nich vidí predátory, významně redukující stavy nejen lomné zvěře. Dějiny lidstva nicméně nabízejí i příklady, kdy hojné a škodlivé druhy byly cíleným
a často dokonce dotovaným lovem zcela vyhubeny, jakkoliv se to aktérům těchto událostí ve své době zdálo nemyslitelné. Problémy vážných škod, zejména v lesích, se od roku 2009 pokouší řešit expertní skupina ustanovená Ministerstvem zemědělství a Ministerstvem životního prostředí. Proti jejich doporučením se ale Českomoravská myslivecká jednota velmi tvrdě brání. Profesor Zlatník v Lesníkově doslovu k Kulehlově knize Napojme prameny tyto protiklady dobře popisuje. V lesích výnosových nesmí se dále provozovat myslivost na úkor hmotného a finančního výnosu, jako se to dosud namnoze dělo nejen v lesích soukromých, ale i veřejných, přičemž se část režie na myslivost ukrývala do jiných položek investičních a režijních a škody zvěří způsobené a zvýšené režijní výlohy zalesňovací se neúčtovaly k tíži myslivosti. Bude též nutno snížit stav užitkové zvěře a zvýšit stav zvěře škodné, který je nejlepším přirozeným regulátorem zvěře užitkové co do kvality i kvantity. Nebude tedy na škodu, nýbrž ve prospěch moderní myslivosti, oceňované nikoliv počtem odstřelené zvěře, nýbrž kvalitou sportovního a střeleckého výkonu. Doufejme, že již nebude praktických lesníků, kteří na jedné straně vypočítávali hospodářské ztráty spojené se zřízením rezervací, ale na druhé straně se neostýchali pochlubit se vyšším nerentabilním nákladem na vysoký stav zvěře, krytý v nákladech na udržování cest a zalesňování. NPR Miončí by tedy jako bezzásahové území mělo být vyňato z intenzivního mysliveckého chovu spárkaté zvěře jednou provždy. Poslední století jasně ukázalo, že jedle a její zmazování velmi trpí vysokými stavy jelení zvěře. Státní ochrana přírody, potažmo chráněná krajinná oblast Beskydy, by měly přestat zavírat oči před problémy honitby v Dolní Lomné a situaci s přemnoženou zvěří začít řešit všemi zákonnými prostředky. Prales Mionči si ochranu před přezvěřením zaslouží. Koneckonců je to jeden z posledních zbytků jedlobokového pralesa Chvákao Beskydy. Chceme-li, aby se z Miončí nestala čistá bučina nebo bukosmrčina, je nejvyšší čas jednat a poukázat na možnou přímou příčinu nezmazování jedle v rezervaci. Proto vzniknul tento film, natočený v listopadu 2022 během pátrání po možných příčinách mizejícího jedlového zmazení. O pralese Mionči Rudolf Janda píše v článku Neznámé Beskydy, jež vyšel v Lidových novinách dne 12.5.1940 toto. Mionši, naproti přes údolí Lomné, toť perla Beskyd, vrch docela mimo soutěž. Je v Beskydech ještě dosti pralesů, hlavně malých zbytků, kromě zhora zmíněných, zejména prales v Bílé na Salajce zjedlý hrubou tonkou, ale žádný z nich se nevyrovná krásou a rozlohou pralesu na Mionši. Je to ovšem přísně a žárlivě střežená rezervace, velmi bohatá zvěří. U výrazu velmi bohatá zvěří bych se na chvíli pozastavil. Již od počátku ochrany toto území plnilo dvě zcela protichůdné funkce. Jednak prales sloužil jako ukázkový objekt lesníků, o tom, jak kdysi vypadaly smíšené lisy středních poloh Karpat, a zároveň sloužil jako chráněná komora zvěře. Následky této dvojí funkce nejenže jsou vidět dodnes, ale tato dvojí funkce rezervace stále trvá.